Ano, šup, šup. Skákej, skákej, kostry. Drogire, nebal a pojď hrát. Nebal grám, vole. Tady musel jsem... Palit grám, jo, my chápem. Dělej, počkej, já tě popoženu do toho proudu. Výborně, to pomohlo. No ale ono to fakt... Už mi nevolá, to už je po třetí. Taky něco řekni, ne? Já musím jít odkudám, teď mi jde my. Teď mi jde my. Ne, sakra, já jsem se spozdil. To je jedno, prostě jako, že jsme to proskákali, nebudu... Hele, ona mi píše. Skákat ty koni. Nebudu tady skákat dva dny. Jaký dva dny, ven, měl bychom to za chvíli. No, no tak... a jako já? No tak. Ah, Ježišmarja, on přesku... Ukáž, já si vykopu cestu. Pojď mě. Neportuj mě, mě ne, prosím. No já na tom stojím. A nevím, proč i takovou debilní skákačku nemůžem projít, tyve. Já taky ne, protože Drogir neumí skákat. Ale jo, umím, jenom jsem línej. Drogir, ty zipé vemeno, kalapa, tyve. Ale... Ještě měl vyšťavit, tyve. Ah! No, dáme ah! To je, spadne ze žebříku, to je fakt hrozný. Ježíš, zase poslední. Ty vole, jdeme, ty vole. Ani do díry se neumí trefit skoro. Ne, bludíště. Hele, mám kámen. Já pressure play. Já pressure play a redstone torch. No, to já taky. A já mám jenom... Já mám chunk. What the fuck? Já jsem se... Ano, vlastně, portni mě, já tu mám čánky, já nemůžu chodit. Já, tak se rekonekni, ne, ty krolepa. Moc fyzické práce. Ty říkuj teda, kámo. Ahoj. A... Našli jste někdo dveře? Ne. Zatím úplnou. No, ano, našli jsme taky velký H a malý O, římská pětka, no a O. A do něj chláp, vědi. Se stávají těm lepší, Lenové. Mm-hmm. I těm lepším. Jo, tak. Ale jako všimli jste si, že nad náma není nic? Jo. Ty jo, no jo. To mě nenapadlo. Ty jo, judo, to je chlape. Mě by zajímalo, jestli víte někam, kam... Mě by zajímalo, jestli to někam vede. Ne, já bych řekl, já furt chodím v kruhu, ty vole. Já taky, já furt potkávám Madoka. Já teda nechodím v kruhu, ale nevím, kam dát tu redstonku nebo pressure. Mám! Ne, no. Nemám, jo, asi mám, no, tak jo, cesta nevede nikam. A? Hele, vidím cestu, já jsem se objevil nahoře, chcete navigovat. Jo, objevil. Já jsem našel tady pressure plate. Ečkej, tady jsem to... Jseš můj. Cože? Hele, tady you are able to mám východ, mám východ, mám východ, tady je východ. Chceš něco? Mám východ? Já taky. Ne, já ne! Tady, Adoku, pojď za mnou. Já ti to ukážu, hey, co jsi. Adoku, pojď tady, nahoře, na tebou. Ještě. Já mám kargase. Já? Adoku, nad tebou. Jo. No. Tak pojď. Je to dřevěný nebo jaký? Kdyby to mělo jít. Vidím, jak mi laguješ můj cestu. Jo, tak, tady. No teď nevím vůbec kam si šel, jo tady. No tak tady to nepůjde, počkej, kudy tam šel ten bastard? Jo, dobrý, jdi tudy. Kurňa! Zase ta samá cesta, já do ní vejdu. Kde je cargo, asi ježiš, on je až tady, já ho jdu vyzvednout. Ale tam byl pressure plate, kámo. Jo, díky moc. Tam byl právě pressure plate, který jsem musel něco hodit. Jo. Na, tam asi máš jít, what the fuck? Jo. Nah.
Fuj. Ne, karga. Jú. Ne. Nedám. Jážišmarja. To máte. Zase to musíme zmáčnout společně asi. Takže 3, 2, 1, ještě ne. Ledofal. 3, 2, 1, teď. No, ty vole, takovej... Je taková vodička, ty. Já to dám. Jo no. Dělej! 3, 2, 1. No, Kerga to dal taky. Lama. Gigi noob. Já chtěl ještě další. A já nehoři. A někde na ten prešel prej za tebou, drogy. Bože, ty jsi retard, kámo. Já na tom stojím. Já to nehodím. Já tady. Spinebolo. Už. No to s ním. Asi do vody, ne, ty vole. Ale další. Já ho mám do té vody dost, tak je tu lež. Musíš ho tam nějak dát, Kargasi. Máš jak? Jo, tady je, ale netrefím se. A už. Ty já, blbě. Já bych řekl, no, že tam nespal. Jo, dobrý. A už tam spát konečně. Ty jo, takový speedy. A co to je, dopůjme. Ty se vyhnul, já šel rovně. Tu. Jo. Běž rovně, drogýr. Já jdu. Tam no. On skáče, ne? No. Jú. Co je? Super, láva. Jo. Mám tady lávu. Fire resistance, projď jo. Chytím. A nahoru nebo... Jo, no já nahoru. Jí mám taky. Mhm, nahoru. Nahoru, jo. Furt, ale já jsem nepoužil redstone torčku a pleasure plate. Já mám pleasure plate. Ale uhasi, co tady, aaaah. Tak... WTF, co tady je? Aha. Tady v tom umřu, to je hrozný. Hrozně červeno, to, vole. No, hrozně. No. A víte, co je nejlepší? Ta koci je to slepý. Ne, vole, musíš to dej. Já už na to taky. A. Uhaš se, ne? Hele, můžeme jít. No, uhaš se, ty feťáku. No, až mě se to líbí. Co tam je? Ne, je to ne. Tam ne. Tady jsou pleasure. Hele, asi tady... Ale to jsou... Tam máme hodit ty věci, co máme u sebe. Yeah! Jú! Ty tam asi máme naházet. A XPčko, dobrý. Víc? Počkat. Spamujte to tlačítko. Yeah! Moje. Jú, moje. To je hezký, no. A co ten horní? Ten asi... nedělá nic. Tak ty melony nahažte na ty prešle plety, ne? Taky. Já nemám žádné, jo. Jo. Já ne, jo, já mám, pardon. Já mám... Jo, ty melony tam nahá. Ježíš Maria. Nebreď. Ježiš, on se neumí trefit, ale. Nebreď. No. Latence blbá. Hej, drogere, ty vole, ty to neházíš do žádných ukáž, dej mi půlku aspoň. Hej, mám... Tady. No, už, je to. Oh. Rozkýval, a, díra, juhu! Tady ještě nebyl jeden. Ne, tak všude. Mám tam jít taky? Ne. No, musíš. Au. Oh. Tak padej. Ne, forem, aha, no, pardon. Ty vole, vles tam. Ale nové. Konečně jsem to neposral, já. Click on button. Máš tam něco? Mám tady... vlajku... něčeho. Tak bych rovně tam něco... To jsem to hodně upřesnil. Ne, není tady vlajka, jsou tady nějaký... Je tady oranžová, červená, bílá, modrá. Mám bílou. Oranžová, červená, bílá, modrá, ne? Je jo. To bílá práškovitá lajna, tu si beru já. Ty ve, hej, ty jsi feťa, kámo. Je to drogy. Hmm. Já tež vždycky něco zmáčku na něco by se asi mělo stát. No jo, ale prvná. Tak tam dej ten odstín. Oranžová, červená, bílá, modrá. No. A nic? Já mám něco udělat? Máš jen třeba ten tlačítko, co je tamhle nalevo od tebe. Tady je, no, jediný tlačítko.
Tak, hele, tady je modrá, jo. Super. Tady je modrá. Aha. Tady je bílá. Jako napsaný? Ne, na zemi. Joha. Tady je červená. Ale to vidíme taky, no. A tady je oranžová. A tady je redstone nahoře nad tím. Tak redstone torch, kterou jste se nezbavili. Ne, on svítí, ten redstone. Jako zhasný. Zaslo? Počkejte. Já mám klíč. Jo, tak třeba... Vy tam máte nějaký něco? Ale já mám pressure plate, mám ho třeba sem dát. Musíme stát tak na ho těch pressure platech a on to musí zmáčnout otočit. Já nevěděl, jestli ho tu chcete. Třeba jo, tak to pojďme zkusit. Určitě. Od... Já. Aj, dobrý. Tak dej si vyrobu té cestu. Zváčkni to. Nic se nestalo. Jo, jedou mi sem... Vlny! Ty barvy. A mě ne, jdem pryč. Tak sem neleste a... Buďte tam. Moje. Aj, jo. Mačkej. Mačkám. A musíš na něj skočit. Jede ti modrá. Proč na něj neskočíš tak, jako aby ses dostal přes, jestli to dá? Nejde. A co s nima těma barvama je? Ale... Tvoje high-tech, vážně. Stopně si... Bych tam teď ty jádoku. Jaký neumavý zabon. Jo. Ne, vole. No, mačkej. Ať. A nic. Ale proč je to pokrov? Jenom se otevřou dveře. Ty tam nestojíte, to je problém. No teď tam nestojím. No, honem. Teď hrdý. No. To je divný. Hodně. Já mám takový ponětí, počkej, jestli on se neseknul, ten. Otevři dveře. Otevři, stopněte na ty pressure plate, ty čekytko. Já na něm stojím. A ty tam běž ty a třeba. Počkej, já se chci knout, jestli se nelagnul ten nádu. Ježíš Maria, tímhle to nejde. Kámo, ty jsi styl. Ne, ale... má někdo tu many item? 278. 276. Jo, 8. A moje. Ne, moje, ty. A ti to neberu. No, tak teď to nesvítí. Není broplay. Není, to musí skočit. Skoč. No, teď. My jdem na pressure. A zmáčkneš ten button. Se skokem. Minutku. Jo, nic. A už něco. No ale nevím, co to má za smysl, jako. A proč je tady díra? To ne. Počkej, zmáčkej to. Proč je tady tohle, jako aby se tady dalo skákat? Já jsem tu. Tady je tohle, aby se tu dalo skákat. Ale k čemu je tady tenhle ten redstone? No to nějak napájí ty pressure platey. Pojďme na ty pressure platey. No pojďme na ně. Já nevím, někdo prostě pojďte. Jdi tam, no. No. A ty zmáčkneš ten čudlík jen. No. A co se stane? Nic. Ale vzadu slyším ty pistany. To je divný. Asi by se něco stát mělo. Nejspíš. Zase mi píše ta baba. No, už to zase jede. Ale totálně ne... No tyhle, teď to jelo fakt... Píš na tu modrou. Ale tam skočit, ne?
No, počkat, já už možná vím. Tak ještě jednou. Madra, jede. Jede ti vlna. Ne, počkej. A teď nejela oranžová. Třeba si na to ale s tou vlnou pořadí těch barev, blbost, není to šertý. Taká modrá, červená, bílá. Oranžová. SMSka, druhá SMSka. Třetí SMSka. Že já ten okaz zapínal. Ne, prostě. Nic. Kuká. Tady na to se musím kouknout. Ne? A dokrade železo, ale nebudu ho k nikomu připadat. Já jsem ti chtěl říct, že tam nic, že tam je blbo. Nikdo. Tak kde na těch prešlech? No nikdo. Kurva, chlapi. A dok nám vypad z mapy. Kurva, chlapi. Jenom trošku. Kurva, chlapi. A i tady není žádná cesta, kde jsme se dostali. Ne. Ty píde! Ale jo, už tady je. No tak není. Krávo. Tak budeme zjistit, kudy se odchází, nebo tady to už je konec. Jo. Dáte mi game mode, prosím. Danke. Uhni. A jo. Tak dopí. Tak teď zjistím, kudy se odchází a bude pokoj. To tady tudy se nikudy odejít. Jo, dá. Kudy? Ty. Oh. Au. Taková strašná bolest. Tady to my nic nás neudělali. Tak píšte do komentářů. Máme další cesta. Super. Jsme borci. Můj. Tak já chci jednou game odpak, jo? O, díky. Díky. Nemělo by to něco dělat? No, já bych řekl, že jo. Super. Už? Cesta. Sakra. Tak jsme nás trahy pěkně zdolali. Co je na to? Jsme dobrý. Poctivou cestou. Mluv za sebe, drogy jde. Jo. Nejmelom. No. Tady jsem bezpečný. Odpitek. Blé, já bleju. No trávu. Tak já si koukej. Jeee. Neeeš, Leno. Tady jsou dva prše plejty pod sem drogy. Bratrský pozdravení, super. Taky zmáčkni, ne? Ne, budu se na tebe jenom koukat. Zmáčkni, co se myslíš, že dělám? Ty nigger blba. Ten button ne nikdo. Chci otevřít tady ten čudlaj. Já tyhle mapy nesnáším. No. Ale někdo musí naprešl a někdo čudlík, víte, pane? Možná na... Ale nové, máš ty čudlaj. Tak jo. Co to bylo? Já čudlaj. Tvoj čudlaj, moje. No a tady se ještě předtím něco vysunulo. Když ten pressure play takový přejít. Přejdi ten pressure. A to dále dělá, máte pressure play typa. Tak na ně zkuste šlápnout. Ale jo, to dělá. Prečka věl. Musíš být, sejdi a najdi. Sejdi z toho. No jasně. Hele, tady jsou, Lenové zkusí stoupnout, já tam hodím tu trávu. Hele, něco vám teče. Stoka. Voda. Tak čekejte. Kdo má prostě. Fakt mě to už nebaví teďhle mapy. Fakt ne, už to v životě nehraju. To akorát píčoviny. No ale co? Hezky ad hoc. A něco musíte udělat, kluci, ale. Vypnem ti vodu, tak Maxima, hele. Tak čekej, co teď? Co se tady vysunulo? Zkusíme ty dva.
Jo, dobrý. No, paráda, vypadneme. No jo, menší, pojď šlápnem na ty dva. Dobrý. Je bysme taky mohli vzít. Venové. Čili to bylo asi spíš tadyhle, ty. Venové. Pojď, drogyre. Pauko z Deniga, bič. Díky. S váma je to na dlouho. Jo no, to teda je. Je, hele. Je, hele. No já na tom stojím. To tam je. Prděl. A kamení. Sorry, vlak. O. To máš celou dobu, ne, sakra. Vypni to. Ale jak si světýlko, já jinak neusnu. Ne! Oh. Skákačka na části. Víš, a já to poseru nahoře. Jop. Je! Yeah. A jak to mám jako musí být dole, víte? Tak, teďka jo. Nikdo. Lenové, ty skákej dopředu. Ty tam čekaj, Jadoku. Jasně. Ale musíš, musím teďka já, víš? Trošku. To... Už to chápeš. Teďka, Adoku, teďka já? Běž dopředu, ano. No, proč ne? A ty Lenové nesmíš! Protože koukni, ty... Tyve, to je tak na 3 hodiny. Ještě. Píšali. A pak na konci někdo spadne, pravděpodobně já. Tak, teďka ty, Lenové. Tam jako teď. Musíme se domlouvat. Tak, jo, tak teď, čekni, Lenové. Teďka Argas. A teď ty, Adoku. Kde jsme tě dohnali? Jo. No. A nahoru. Počkat. Tak. Tak. Teďka, počkej. Za tebou. Pro boha. No, teď. Nebyl. To je chuj, kámo. A já jsem říkal, že nahoře se posere. Lenové, chyť mě. Skákej, Lenové. To není, už je to blízko. Tak, a doku, padej dopředu. Já jsem tam magicky doskočil, ani se mě neptejte, jak? Jo, a doku, padej. Jasně. Ha! Čekej, Lenové. Neříkej to. Jo, suj na to. Tak, teďka... Ne! Ano, běž. Tak, naprašil. Teďka já. A doku odskočí. Jo, počkej. Skoč na ten pressure, jo. Adoku, skoč nahoru. Tak. Teďka já, Drogir, Lenov. Adoku, šlápni na to. Tak. Další. A je to, no. Dobře, Lenov, pojď. No, super, je to. High five, kámo. Karga si, pojď si sem stoupnu. Aspoň to je checkpoint, kámo. Ne, Adoku, tady. Tamhle, ne, tady. Adoku. Dveře. Nalevo. A tamhle. No. No, ta. Ale tamhle tudy to jde taky. A, Spadneš a jdeš od znova, kámo. Nejde. Jo. Použije můj zázračný způsob. No, dobrý. Já. Ale kluci, někde tam musí ta stát, víte? Já už tam stojím. Je. Tak. A, do prdele. Á, kdo to zatáh? Počkej. Tady by to nešlo. Co když tam šlápnete? Ne, musíte já... tam, prostě někdo na tom stojíte. Stojíte tam prostě. Jo, já uklouznu. Ne, do prdé! Je to haj. Já to věděl. O, to je game, o, to je jinak nepůjde. Trefím. Lenové, v ostovku, no. Že netrefí žebřík. To už tam musel dostat. A kde aj? No, vylez jsem nahoru. No, ale... To skočí on. A tady je žebřík. Ne. Prdele. Au. Ano. To už tam tam a takové, já to skočím. Ale... Ne, Kargasi, tak mi neles aspoň do toho. No, dobrý, ne. Jsem tam byl. Já taky. No, ale ty nemůžeš dát, chlape. Musel...
Ty vole, fakt. Hlavně na ten pressure pay. No, a co my jako? Ne. Tak běžte nahoru, ne? Ale jeden... Jo, vyhrál jsem, ne! Jeden musí odsáť. Tak už to mám, já nevím jak vy chlapci, jo. No, to je na dlouho s ním mám. Chlapci. Už tam, už mě ta mapa začíná srát. Mě taky. Hodně. You mad bro, jen teda... Jen to mapa, ne? Hodně. Jo, jdeme. Fakt hodně. Už si pro nás jedou. A já už jedu, už jsem skoro na konci. No jo, ale tak jako... Teď se trochu žijeme. Sakra! Tamhle schované. Tu je ty vole. No, teď si prohlídnu celou mapu. Hledáme, nevíš, kde se to máš. Dve, on tam, jakmile tam není Adok, tak už to nejde. Fuck you. Mě to nechce jet. Ne. Taky ne. Jebuda to. A jedem. Ne, mě ujel vozej. Adok, vytěž. Ne. Já jedu tady za Lenovem. Prožijete cestu plnou muk. Ale hezky na ně mává. Ne. Tyve, sakrát to nestihnu jednou. To je, co jsi tady udělal? Tyve, ne, já vylítl. How to fail this? Fuck, já jel chvíli úplně čo. Fuck, mě to laglo. Tyve, těch redstone obvodů. Pan nebe. Doufám, že už jsme tady to celý prošli. Jo, je tady Herobráň. Thanks for playing this map, this is created by blah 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 blah. Tak, teď si vezmeme všichni TNT. Čekej, čekej, blah blah blah. Blah blah blah. Jo, bylo tam tohle, mám to zapálit nejspíš. Počkej, počkej, tady to je thanks. Verze 1.2.5. Verze. Dobrý. Kámo, ty to neumíš. Hele, tady máme spawner. Wow. Moje srdce. Já! Píč! Díti! Drogy. Preventivně. Tady není tady to vypadá. Hej, já ti to odpálím. Ledáme ty hajzle! Boj, boj! Lajka. To se mi líbí. Já jdu taky. Čekat, až najdu nějaký žhavý redstone obvody. No jasně. Tady jsou! Jo, já jedu, ne, já to nestíhnu. Je, ale tady jsme začínali, tak tady to bylo nejhorší. Prej 2 hodiny, ty ve, my jsme to měli za hodinu. To tu nebude nejhorší. To tu nebude. Juhu! Vylepšil ten spawn. Ne, ne, jo, to se mi líbí. Tady to je nejlepší na tom vždycky, když dohrám nějakou takovouhle posranou mapu. Jo no, u nás jo. Hej, ty na minus! Na pod palmou, kapitáne! Je no. Stává se. Jsou i lepší mapy. Jsou daleko lepší. Jakože jsou daleko, nebo že jsou lepší? Jsou lepší. Au, kurňa, mě to tak štípe. Hele, tady je ta chodba, co tak nenávidím. Bohem. Čekej, tady to nebouchne. Ne, tady to bouchne. Já vařím, já si vařím kompa, já si smažím kompa. Máš těstí. Ano se. Ne, ty ve, ten Lenov je fakt retardovaný. Ty ve, tady to přežilo skoro celý, no tak to ne. Ježíš Maria, už zase.
bang, bang, bang. Ne, moje hora! Vybuchuje. Ono to nestihlo. How to suck is. Hej! Jo, háje, ono to nestihlo. Teď ti to zaručeně bouchne, kámo. No tak čekám, až to zaručeně bouchne. Ah, sakra. Tak jo, tohle to bylo naštěstí všechno. A, solita. Jste si... Já jsem spadnul. Byl mapu užili. A je, já jsem si to teďka... My jsme si to teda užili. Jo, já jsem si užil tohle teď. Já tak. No a... Počkej, na koho je ten server vůbec? U mě je ten server. Pak pošleš obrázek rámky. Jo. A já myslím, že... nemyslej na to. Ne, já myslím, že tyhle ty servery mají snad jenom omezený. Tady je to blbý bludiště a já jdu na ně. Vím, že jsem přišel na to, že bucket jsem měl vždycky omezený jenom na gigabyte ramek. Mám bludiště. Nenáčetlý. Jo, bludiště, tak to dostane, bludiště dostane. Nebo už na tom dělám, já hledám taky, ne, jenáčetlý. Jo. Jedem, jo, blbý zlato, nesnáším zlato, když je užitečný. Aaaa. You can destroy. Chunk error. Shook error, taky mám shook error. Hunk error. Back back out, padá! To je dobrý, ne, špatný. Dobrý. Hele, už to vypadá víc jako bludiště. Jo no. Čau. Tak jo, díky, že jste se koukli a zatím čau. Dejte odběr.